give it up. Děkuji. A pokud přece jen napadne, tak zejména v nížinách se sníh kvůli vysokým teplotám neudrží. Má to však jednu praktickou výhodu. Až dnes večer půjdete na půlnoční, tak neuklouznete. Prosím vás, je tady ještě Tomáš Zajíček? Já už budu muset jít, víš. Se bojíš, že uklouzneš? Ježiš! Já myslím, že to zvládnu sám. Překvapení. Dobrý večer. Ty hajzle. No moment a kartičku. Terezo! Ty máš teď jenom dvě možnosti. Ty to pojedeš za ní, anebo ji získáš zpátky nějakým velkým romantickým gestem. Učebnic mám doma spoustu. Když se člověk narodí jako chlap, tak je ztracený. Já ti miluju, já jdu za tebou. Karle, o co ti jde? O tvoje blaho, poporušku. Já myslím, že je na čase si přiznat, že romantické filmy se na normální život aplikovat nedají. Pro tebe to není žádná Tereska! Důvěřují vám zejména ženy. Je vám zima, chvějete se, podržte mi. Nepodržím.